Znáte lidi, dělám už reakce a to, co vydal Hasbox, dávám tady dolů na popise, já a rakovina. Nevím, co se děje. Takže samozřejmě to, co se dělo dál, jako... Lidi nechápu. Já jsem něco viděl a já to chci jak... Jako taky věci nezapomenete. Sestřička mě začala uklidňovat, ten doktor mezi tím, co jsem tohleto předváděl, tak si sednul k počítači úplně tam horlivě, začal něco jako psát nebo hledat. Jak jsem se uklidnil a v podstatě i hned ten doktor jako říká, dobře, zítra v 5:30 ráno přijďte, jdete na operaci. A u tohohle bych si chtěl pozastavit, což je vlastně jako asi message tohohle videa. A to je masakr. Na Houseboat už dělá celou kolik natáčí a on teďko má rakovinu. To není úplně a chápu lidi, jdeme ještě dále. Protože už jenom to, že to bylo v podstatě okamžitě, on mě řekl prostě další den v 5:30 ráno, kámo, přijď. On se mě absolutně neptal, jestli nemám něco na práci, jestli nemám něco důležitého, prostě mě jasně se na mě podíval a řekl mi, ať teda přijdu. Já jsem mu samozřejmě absolutně neodmlouval, ale myslím si, že to jasně vypovídá o tom, jak strašně důležitý je tyhle ty věci řešit včas. Myslím si, že my Češi kor třeba starší generace byli vychovávaný v tom, jako nebejt tufňukánci a bejt hrdina a kvůli nějaký malý bolízce prostě nedělat žádný halo. Ale opravdu bych chtěl strašně moc s tímhletím příběhem zdůraznit, jak strašně... Je to rozsvětlo. Houseboat je pro mě idol. Houseboat mě donutil natáčet. Houseboat je můj idol a proto mám profilovku Robloxa. Na kámo, bez něho není ani život. To je důležitý. Pokud mezi vámi je nějaký lékař, tak by mi určitě dal za pravdu. Myslím si, že to nejvíc frustrující na práci lékaře je, když má špatné zprávy jenom kvůli tomu, že někdo přišel pozdě. Asi to všichni známe, nechcem dělat prostě bolístka, tak nás to bolí, tak si říkáme, že to nic nebude a prostě odkládáme toho doktora co nejvíc. Nechce se nám čekat v čekárně, stydíme se nebo něco takového, ale jako opravdu strašně důrazně bych chtěl zdůraznit, že ať už v té čekárně budete čekat 20 minut nebo 3 hodiny, ať už se stydíte před doktorem nebo ne, tak samozřejmě doktoři tam celý den koukají na cokoliv, takže věřte, že nikdo z nás není tak zajímavý, aby je to jakkoliv zvedlo ze židle. Ale myslím si, že to nejhorší opravdu, co se může stát, je to, že vám ten doktor řekne nějakou špatnou zprávu, jenom kvůli tomu, že jste si hráli na hrdinu a že jste prostě nešli. Žijeme v zemi, naštěstí, kde za lékařství v podstatě neplatíme nic, můžeme za těma doktorama chodit jak jenom chceme, při troši štěstí ještě díky tomu nemusíme do školy nebo do práce. Takže jenom strašně moc opravdu chci apelovat na to, pokud se jedná, ať už jste muž nebo žena, ať už se jedná o tyhle ty intimní... Lidi... Je to dost, že máte ne? Já nechápu, jak může vůbec vznikat rakovina. Je tady jedno chytlej, není, je to úplně moje první reakce. A je tady někdo, kdo ví, jak vůbec vzniká rakovina. Nebudu vás nusit a dál si. Intimní partie, myslím si, že není absolutně jako na co čekat a pokud máte jakýkoliv byť sebe menší podezření, tím, že pojete k lékaři, určitě na 1000% nikdy nic neskazíte. V průběhu příběhu to možná ještě zmíním, ale vlastně celou tu dobu, co jsem procházel spousta lékařema, tak se mě všichni ty sestřičky a tohle ptali, jak jsem si na to přišel, jak jsem šel k doktoru a já říkám, no sám jsem nějak si řekl, že půjdu k doktoru, byl jsem z toho trošku nervózní a opravdu v očích veškerého toho zdravotního personálu jsem cítil obrovský respekt, že jsem to řešil včas a že, jak vidíte, to dopadlo dobře. Takže tohle je message videa, určitě. Dneska už máme ChatGPT, takže na cokoliv se můžete zeptat ChatGPT, někoho, kdo vám poradí, ale samozřejmě vždycky je na místě vyhledat odborníka, lékaře a nestydět se. Jak to tu říká Houseboat, nikdy si nepodcenujte třeba musíte jít do doktora a neřekněte napište doktor, kdy mám jít na rakovinu, jo.
proti videa maximálně tohle. Jo. Vy už musíte jít do tohle a vám to potom jenom udělá lépe. Tak to je, já to vám tady posunu, malinko. Dala, jenom. Absolutně nepotřebuji jakákoliv lítost a to, abych to jako s někým musel řešit. Takže si úplně pamatuju, že jsem prostě jezdil po Plzni ubrečenej v autě, prostě jsem tam, absolutně se mi nechtělo jet jako domů. Eventuálně jsem prostě domů jako přijel. Tehdy tam se mnou byla ještě jako tehdejší přítelkyně, který jsem to prostě nedokázal říct, takže jsme se jako spolu koukali prostě na nějaký videjka a to mě absolutně v tu chvíli, já jsem se přišel jak zombík. Je dobrý nám se ten housebox vyjádřit. Já vám to tady posunala, jinak budeme tady to je už na kanálu. A jakože bude vlastně asi jako nejlepší a vlastně hodně to změnilo celý mý přemýšlení o YouTube jako takovým, protože jsem YouTuber, takže prostě ten večer, co jsem přišel domů a nevěděl jsem co se životem, tak jsem prostě šel farmit v Robloxu v simulátoru posilování a eventuálně jsem šel prostě dotočit část hodin starších, protože samozřejmě je 9:30 večer a já jsem tady opravdu celý odpoledne nedělal nic jiného, než že jsem farmil prachy. Wow, to je obrovský, to je šílený, to je velký jak tady ten frér, co tady je, ale vy víte, co nás čeká. A možná tohle by vlastně mohla být druhá message tohohle videa, že vlastně když tohle vidíte, co jsem točil prakticky pár hodin potom, co mi řekli, že mám v těle nádor, tak troufám si tvrdit, že by to nikdo v životě nepoznal, že v tuhle tu chvíli v hlavě mám naprostej bordel a bojím se o svůj život. Tím chci říct, že ať už cokoliv na internetu vypadá jakkoliv, ať už váš život vám přijde na prd kvůli tomu, že všichni influenceři přidávají fotky o tom, jak se mají krásně, jak cestujou, tak mi věřte, že velice často, nebo vlastně vždycky, ty lidi na ten internet dávají jenom to, co chtějí a ono jako tvářit se, že je všechno v pohodě, není zas tak těžký. Mně samozřejmě v tomhletom případě prostě to video strašně pomohlo. Já jsem vlastně na všechno jako tak trošku zapomněl, řešil jsem si tam prostě svůj Roblox a byl jsem happy, že vlastně můžu tím videem někomu jinému udělat radost, že prostě třeba někdo jiný u těch videí jako zapomene na mý trable. A je to takový 50-50, že prostě já u těch videí jsem najednou zjistil, že zapomenu na všechny svý trable a Je to zajímavé, je to zajímavé. A jakože bude vlastně asi jako nejlepší a vlastně hodně to změnilo celý mý přemýšlení o YouTube jako takovým, protože jsem YouTuber, takže prostě ten večer, co jsem přišel domů, silování a na všechno. A jakože bude vlastně asi jako nejlepší, a jakože bude vlastně asi jako nejlepší. Je tam samozřejmě důležitý, aby oni vzorek toho nádoru vzali, otestovali a prostě zjistilo se, jestli je to něco opravdu špatného nebo něco dobrýho. No a pak prostě vlastně hned druhý den po té operaci ráno mě propustili, šel jsem domů a tady je možná taková jako docela bizarní story. Pokud jste třeba někdo jako Ezo, tak vám to možná trošku jako vás zahřeje u srdíčka. To ráno, když jsem odcházel z té nemocnice, tak mi volá ta moje tehdejší přítelkyně a říká mě, že se jí tu noc udělalo strašně špatně a že prostě musí jet na jipku do té samé nemocnice, kde jsem byl já. Takže a myslela si, že jsem na tom team buildingu, takže já jsem jí řekl, že jsem v té nemocnici shodou okolností taky. A doslova jsme se jako potkali u vchodu do té nemocnice, jí bylo strašně zle, šla na tu jipku, já jsem jí jenom řekl, že prostě jsem měl nějakou nehodu na 4kolce nebo něco takového, v tu chvíli jsem jí to samozřejmě říkat nechtěl a já jsem šel domů a ona šla do té nemocnice. Takže jenom bizarní příběh. Po tomhletom zákroku v podstatě nastane hrozně hloupý období, kdy víte, že vás čekají chemoterapie a vlastně čekáte na výsledky těch testů toho, co teda vlastně za ten nádor v tom těle jste měli. V podstatě já jsem byl jako velice jako všem lidem, kteří si projdou opravdu jako nějakou náročnější léčbu tohohle problému, protože mě stačily úplně 2 basic chemoterapie, abych pochopil, že to nebylo vůbec easy. Jo, je to prostě místnost, kde máte x nějakých křesel, dostanete kapačku, prostě je to strašně moc tekutiny, co do sebe musíte dostat. Samozřejmě vám je špatně, já jsem teda ani nezvracel, jenom jsem běhal na záchod, strašně si pamatuju, že mě bolely nohy, je vám tak jako zle, přijde mě to, jak kdybyste smíchali chřipku a kocovinu. Ale jak říkám, měl jsem jenom 2, myslím po 2 týdnech, takže úplně v pohodě. Vlasy mě zůstaly všechno jako vlastně úplně v pohodě.
vlastně nějak mě to jako nezměnilo život. Lidi jenom tady dávám ty 3 no a nechci tady být do půlnocná, to natáčím o půlnoci, kámo. A natáte. Potom někdy můžeme dát stream všechny videa, to jsme tady půl hodiny. Chápate, ne? Nějak mě to jako neovlivnilo jako fyzicky v ničem, psychicky samozřejmě od té doby mám trošku problém třeba s jehlama a tak, ale to jako zvládnu. Je vlastně trošku zvláštní, že tady teď stojím a mluvím o tom do kamery, protože to je věc, kterou já jsem si ve své hlavě představoval 1000krát za tu dobu, že jako udělám, ale a jakýkoliv soucit, nic, je to za mnou, ale potřebuju to, abyste na sebe dávali pozor, abyste šířili osvětu toho, že ať už jste žena, ať už jste muž, je třeba se kontrolovat. A myslím si, že nikdy nic neskazíte tím, když si jakýkoliv vašeho známého, rodiče, příbuzného, kamaráda, kohokoliv zeptáte, jestli se někdy kontroloval, jestli je všechno v pořádku. A v případě, že třeba sami na něco narazíte, co se vám nezdá, opravdu prosím, a kvůli tomuhle to video točím. Děkuju za váš čas. Děkuju za to, že třeba tohle video budete sdílet i mezi další lidi, aby opravdu to pomohlo co nejvíce lidem. Děkuju za vaši dlouholetou podporu, která mě v těchto dobrých i špatných časech vždycky podržela. Buďte hlavně zdraví, mějte se rádi. Díky za všechno. Jo, Housebot si sleduju tě jako dobu, to je komunita. Jo. Jsem ti psat, co všechno hezky, jo. A vezme ti palce všichni. Ty je musíš umřít, ty doslova dlezíš nás. Bez tvojí videa, tak jsme mrtví. Jo. Je to tak, doufala přežiješ, bude ti všechno lépe a už si chápu namlečíš. A pošechlo, jo? Jsem tvůj fanda už nějakou dobu a ty mi pomohl jít do YouTube. Já jsem nechtěl natáčet. A díky moc, a i tobě všechno Housebot 3. Budeš furt mým srdci, čau Housebot 3. A furt doufám na mrzít, jinak nebudu moc reagovat.